Potápka malá. Při jarní procházce po hrázi rybníka můžeme zaslechnout nejrůznější zvuky a hlasy ptáků, které vzbudí naši pozornost. Často však bezradně pátráme po jejich původcích, zvlášť když se ozývají z porostu rákosin. Jedním z nejnápadnějších zvuků je hlasitý křik, skládající se z kratičkých vysokých slabik, kterému v zápětí svým křikem odpovídá druhý pták. Jsou to hlasové projevy tokajícího páru potápky malé. Pokud by se nám podařilo oba ptáky zpozorovat, nejvíce nás asi překvapí, jak může tak malinký pták velikosti sotva odrostlého káčete vydávat tak ostrý a silný křik. Potápka malá má krátké a zavalité těličko a na rozdíl od ostatních potápek nemá na hlavě žádná výrazně zbarvená peříčka nebo ouška. V jednotvárně hnědém šatu jen trochu výrazněji vynikají kaštanově hnědé tváře a přední část krku. K životu i hnízdění jí často stačí docela malý rybníček, jen když má dostatečně čistou vodu a je zarostlý vegetací, zvláště vzplývavými bylinami, jako je lakušník, stolístek nebo douška. Potravu, především vodní hmyz a jeho larvy, drobné korýše a půlce loví pod vodou. Když ji pozorujeme na malém rybníčku, uvědomíme si, jak se dovede chovat velmi chytře. Potopí se před námi, po chvíli zcela nepozorovaně povystrčí mezi plovoucími listy hlavu, aby se nadechla, a opět zmizí pod vodou. Škoda, že v posledních letech tato potápka, stejně jako celá řada dalších vodních ptáků, z našich rybníků mizí a její hladiny v době hnízdění téměř zejí prázdnotou. A tak i s jásavým pokřikem potápky malé se setkáváme stále vzácněji.